Štěpán Tůma, Štístko Augie. Vpluju do kokpitu, stále ještě ve skafandru, přilbu nechám viset ve vzduchu a přitáhnu se k ovládacímu panelu. Kontrolky svítí zeleně, jen ta nejvíc vlevo bliká oranžově. Výstražný nápis na displeji vpravo ode mě vyzývá zkontrolovat výměníky vzduchu. Vyťukám bezpečnostní sekvenci, ale lodní počítač moji žádost zamítne. Zkontroluj výměníky, opakuje svoji výzvu stroj na dalším displeji. Chvíli mi to trvá, ale nakonec pochopím, že jsem v tlustých rukavicích stiskl víc čudlíků, než bylo potřeba. Osvobodím prsty a úspěšně zadám heslo, kterým potvrdím, že o problému vím. Nehodlám putovat celou lodí kvůli planému poplachu. Jenže počítač se nechce vzdát lacino. Vyvolá počítadlo se zbývajícím množstvím kyslíku pro let. Provede automatický přepočet. Nová suma sice napovídá, že lézt z tahače ven možná nebyl nejlepší nápad, ale stejně si oddechnu. Hodnota kyslíku na displeji je dostatečná i na cestu zpět. Přesto mi vrtá hlavou, co se mohlo stát. Dvojnásobná spotřeba? Mumlám si pro sebe. Dvojnásobná. To nedává smysl. Vyslovit rozhořčení nahlas je k ničemu. Díky bohu za UI autopilota a další vychytávky, díky kterým jsou tahače one man show. Ale stejně si nedovedu pomoci. Mluvit sám se sebou je to jediné, co mě v kosmické temnotě ještě drží při smyslech. Zpět. Začnu po jednom vyvolávat a procházet kontrolní hlášení. Přesně tak, jak by mi radil korporátní manuál, kdybych ho nepřehrál dědovými zápasy. Hladina kyslíku je i přes zvýšenou spotřebu dostačující. Atmosféra nevykazuje stopy po narušení. Radiační štít běží. Zásoba vody odpovídá normě. Nákladové prostory bezpečně utěsněny. Pro jistotu omrknu i pohon. Množství štěpné směsi pro let vesmírem i vznětlivého paliva pro případné nouzové přistání je také v pořádku. Zkrátka nic, co by snad naznačovalo, že došlo k porušení pláště. Proč jsem sakra zase lezl ven? Přece znám rizika. To byla řečnická otázka. Vím proč. Jsem totiž zbabělec a pořád doufám, že to za mě vyřeší okolnosti. Jenže jakmile dojde na lámání ledu, vycouvám. Stejně jako teď s tím kyslíkem. Radši budu hodinu ověřovat stav na monitorech, než abych se vydal věci zkontrolovat na vlastní pěst. Otevřu bezpečnostní přihrádku hned vedle procesoru, který slouží jako černá skřínka každého letu a zabořím ruku do hory obalů od čokolád a proteinových tyčinek. Prázdné papírky spolu s drobky vzlétnou a začnou se kroutit kokpitem. Jenže nehledám další dobrotu. Konečně nahmatám bezpečně ukotvenou rukojeť. Do umělého osvětlení kokpitu vytáhnu oprýskanou pistoli. Starou, ale plně funkční projektilovku. Žádný laser nebo plazma. Stará, dobrá wolframová munice. Pootočím bubínek a ten v odpověď několikrát zacvaká. Možná kdybych měl pistoli už tenkrát, neseděl bych dneska tady. Vzdychnu. To určitě. Při své zručnosti bych si spíš prostřelil koleno. Dědu bych stejně neuchránil a ty hajzly dost. Nacpu pistoli zpátky a přitáhnu si k sobě arašídovou kapsičku, která se právě odrazila od kniplu. Zabouchnu přihrádku a odpadky odsunu bokem. Na uklízení bude čas později. Když dožvíkám lepivou hmotu, je mi líp. Cvaknu pádem spínaču a otevřu ochranou clonu kokpitu. Grafenovo-ocelové pláty se dají do pohybu a během chvíle obnaží výhled na trosky poletující všude kolem. Uvelebím se v křesle a naposledy zakroutím hlavou, abych z ní vytěsnil hloupou představu milionového nálezu. Spolu se zklamáním ze sebe schodím i obal od gumových bonbónů. Augie, pilot tahače, milionářem. Přečtu neexistující titulek zpráv, který sousedí s tím skutečným, momentálně nejskloňovanějším. Plazmáci v naší galaxii. Jakoby vesmír nebyl už tak nebezpečný. Trávím v něm měsíce zavřený v téhle plechovce a pořád čekám, až si pro mě přijde. Ale co? Osud? Smrt? Ježíš? Radši přesunu prsty nad klávesnici a znovu nastavím kurz letu.
týden po kaskadérském kousku, kdy jsem vplul mezi trosky fregaty a emzácké lodi, se můj život uvelebil zpět v pilotním křesle. Zlověstné ticho vesmíru nestrpím a tak si přehrávám to jediné, co mi zůstalo po dědovi. Jeden z fotbalových zápasů. Jo, přesně tak. Můj děda měl úchylku. Miloval pohárové zápasy ve sportu, kterému se říkalo fotbal. Nebo taky čutaná, kopaná, nevím jak ještě. Pustím si ten nejlepší. Finále z roku 2005. Dědův oblíbený Liverpool proti gigantům z AC. Průběh zápasu je jako pohádka. Poločas skončí 0-3 v neprospěch našich. Jde se do šaten a všichni hořekují, že je to nudné finále. Ostuda. Jenže kluci se nevzdají a po pauze vletí na trávník jako ďáblové. Za 15 minut srovnají skóre a v následném penaltovém rozstřelu vyhrají. Víc než samotný zápas žeru jediného hráče. Pracovitého kluka, který hraje někde uprostřed hřiště. Klasický defenzivní středopolař, který v druhé půli, jako by se nechumelilo, vypálí granát z 25 metrů a dá gól. Štístko. Tak mu říkali. Tak mi říkával děda. Štístko Hougy. Kolikrát jsme s dědou tohle finále plakali dojetím, až dokud ho ti hajzlové otevřu přihrádku. Je mi to líto. Trhnu sebou a zastavím se uprostřed pohybu. Co? Řeknu nahlas. Ale nikdo mi samozřejmě neodpoví. Nikdo tu totiž přece není. Asi se mi to jen zdálo. Jak dlouho musí být člověk sám, aby nepoznal vlastní vnitřní hlas? Měl bych se vyspat. Vypnu záznam, natáhnu nohy a sklopím prošoupané křeslo. Nejpohodlnější to není, ale když člověk hodně jí, je rád, že se nemusí plahočit lodí do kajuty. Nacpu si gelová sluchátka do uší a pustím si aspoň audiorozbor zápasu ze studia. Než usnu, mám zvláštní vtíravý pocit, že tu nejsem sám. Až se proberu, raději omrknu zásobníky kyslíku i fyzicky. Vstávej, vstávej, poplach! Probudím se z prapodivného snu. Jedinou páčkou zvednu křeslo. Žourám na hlavní obrazovku. Poplašný signál tlumeně hučí a palubní počítač opakuje nahlas to stejné, co do mě buší vyskakující a zase mizející text monitoru. Vytáhnu si sluchátka z uší. Hrozí kolize, poplach, hrozí kolize. Kontrolky blikají a hlásí hned několik problémů. První je nepřekvapivě kolizní kurz. Zdá se, že jsem udělal chybu v propočtu a odchýlil se od plánované trajektorie. Další důvod, proč nechodit ven. Naštěstí mám ještě dost času k nápravě. Vypnu poplach a potvrdím, že jsem při vědomí. U toho houkání se vážně nedá přemýšlet. Odfouknu si, promnu spánky a ještě s částečně slepenýma očima uvedu vše do původního pořádku. Co dál? Jasně, hladina kyslíku zase o něco klesla a to i přesto, že jsem spal. Ale s tím jsem počítal. Někam dozadu do hlavy si uložím, že musím zkontrolovat přívody všech atmosférických plynů. Jenže pokud je únik takhle nepatrný, moc se mi nechce se někam plahočit a myslím, že ani časem mě touha vrtat se v rozvodech a trubkách nepřemůže. Soustřeď se. Chceš se zabít? Okřiknu sám sebe a i když vím, že do jisté míry asi ano, dám si za pravdu. Mrknu na to. Uklidni se. Rozbalím si proteinovou tyčinku v extra tlusté krustě čokolády a na monitoru vyvolám poslední chybové hlášení. Tohle je fakt divný. Tahač disponuje 30 průlezy a 5 z nich je otevřených. Přitom já nikam moc nechodím, ani nelítám a vzhledem k tomu, jaké zažívám občas pocity a sny, tak za sebou vždycky zavírám. Že bych nezavřel, když jsem odnášel odpadky? To nic nebude, říkám si. Ougi klid, prostě si jen zapomněl. Nezapomněl, ale nebezpečí ti nehrozí. Srdce mi poskočí a div si necvrknu do gatí kombinézy. Hrábnu do otevřené přihrádky, vytáhnu pistoli a zamířím na zavřené dveře. Z tváří se odlepují kuličky potu. Minuty se vlečou, ale já nic neslyším. Jen pravidelné hučení motorů a tlumený chod filtrace vzduchu. Bušící srdce se uklidní a já se začnu smát. Nejprve nuceně, ale nakonec propuknu v upřímný chechot. Pupek se vlní a každé zasmání mě trochu pootočí.
To mě rozesměje ještě víc. Brečím smíchy a říkám si, že tohle je pocit, který bych chtěl zažívat častěji. Koukněte na toho tlusťocha. Točí se tu ve stavu bez tíže a chechtá se jako magor. A jenom díky tomu, že zapomněl, co udělal před pár hodinami. Nejspíš proto jsou lidi, kteří zapomínají, šťastnější. Když se uklidním, stále ještě v dobré náladě pozavírám dveře skrz kontrolní panel po levici a pustím si fotbal. Je to jen zápas ve skupině, navíc ho znám nazpaměť, ale stejně mě to skandování fanoušků hřeje u srdce. Abych se přece jen něco dozvěděl, pustím si zprávy. Jasně, ty ze země mají roky zpoždění, takže jsou k ničemu, ale všude jsou roztroušené stanice a přijímače, které nás, dálkové piloty, alespoň částečně informují o tom, co se děje v přilehlých soustavách. Plynulý strojový text. Žádné kudrlinky, žádné fešné moderátorky ani uhlazení chlápci v oblecích, dokonce ani roboti. Prostě jednoduchý kód. Pohupuju se v pásech, pistole mi rotuje nad koleny a bedlivě luštím kódovaný jazyk. Jenže se stejně nic moc nového nedozvím. Zvýšili odměnu, kterou je Unie ochotná vyplatit za každého mrtvého plazmáka. Jakoby nestačilo, jak lidi spustošili Zemi. Teď ještě začínají mezigalaktickou čistku. Purifikátoři lítají vesmírem jako nějaká inkvizice a pálí všechny, co podle nich nemají dost humanoidní vzhled. Pecka. Plazmáci. Kde se tu vzali a co nám asi chtějí? Podle purifikátorů jsou extrémně agresivní. Jenže kdo dneska není? Na druhou stranu, jestli je to tak, možná by mi pomohli s problémem vlastní existence. Jen by jim zasvítila hlava, jak se prý děje, než zaútočí, a byl by konec. Ougi by byl fuč. Kurňa, radši bych měl něco dělat. Vrátím pistoli do šuplíku zášti, jo, fakt mu tak říkám. Odstrčím se od křesla a odpluju pryč. Cítím se jako nějaká velryba. A není to vůbec špatné. Myslím letět. Úplně jsem zapomněl, jak svobodný je to pohyb. Byť stísněné koridory a vzdálené mručení motorů ve mně vzbuzují spíš úzkost. Zásobníky i výměníky šlapou jak mají. Maziva v mechanických částech stroje je dost a ani software nehlásí žádnou odchylku. Sakra. Takže kde je problém? Kam ten kyslík mizí? Samozřejmě mě napadne, že mám černého pasažéra, jenže to by se přece měnily taky koncentrace ostatních plynů. Nic nepřežije jen na kyslíku. Nebo jo? Sakra mysli, Ougi. Ougi. Zaduní mi hlavou. Zamotám se, zrak se rozmaže, chytím nejbližší trubku. Zasíčí to. Jo! Ucuknu, z ruky se kouří. Během chvíle mám dlaň samý puchýř. Kůže kolem zrudne, skrabatí se. S popálenou rukou u těla prchám zpět do kokpitu. Proč jsem sakra vylejzal? Další cyklus, který se rovná 336 zemským dnům, neptejte se mě proč, zmizí rychle jako karamelky. Takže fofrem. Přesto mě syntetická kůže na ruce pořád svědí a mám co dělat, abych si neprostřelil palici. Pořád se mi vrací pocit, že si občas něco myslím a myšlenka se mi vrátí jako bumerang. Jen hlasitější a tak nějak rezonuje mozkem. Dokonce jsem se nejednou přistihl, jak se svým novým hlasem diskutuju. Chápete to? Na akční průzkum lodi jsem dávno rezignoval. Místo riskování v beztíži dlabu svačinky a čučím na fotbal. Za zamčenými dveřmi. Sám. Přesto mám stále slyšiny a občas i vidiny. Nedávno se mi zdálo, že mě někdo sleduje. Jakože se nějaký chudák rozhodl okrást tlouštíka Ougiho. O co asi tak? Jasně, neví, že vezu jen led. Ale sakra, makám pro Magnocorp. Kdo příčetný by si to s nimi chtěl rozházet? Podělaný, vesmírný stalkeři. To si radši pokecám sám se sebou, vy všiví, odporný a nabubřelý zlodějský šmejdi. Všichni jsou to hajzlové a oportunisti. Kdykoliv se najde někdo, kdo se chce družit, nakonec se z něj vyklube pochybný obchodák, zloděj nebo prostitut. Kdykoliv tak dokuju a někdo se chce kamarádit, začnu o fotbale. A když to náhodou nezabere, což je asi tak v 1% případů, vyrukuju na ně s Natašou. Každý, kdo si začne představovat mě, 150 kilovou konzervu, jak se s někým intimně zbližuje,
rychle vycouvá. Není to vůči ní hezké, ale ona mě taky podrazila. Nataša. Při vzpomínce na zvuk jejího jména se mi sevře žaludek. Je to směs pocitů. Zbytky lásky, ale taky z větší míry znechucení. Jak mohla? Nataša. Nataša? Jo, zranila mě. Ne, to není dost přesný. Zadupala mě do země, pošlapala moji lásku, zneužila mě, okradla dědu a prostě to posrala, všechno posrala, mě, sebe, dědu. To je mi líto, Ougi, utřu slzu. Jo, díky. Občas mě překvapí, kolik toho o sobě nevím. Vlastně tohle mě na posledních rozhovorech se sebou baví nejvíc. Není to jako když se člověk chystá na zkoušku a ví, na co se ho budou ptát. Zná odpovědi. Daleko více to podobá tomu, co říkají umělci, když k nim promlouvá můza. Vedou dialog. To je ono. Vedu sám se sebou plnohodnotný dialog. Sladký. Jak ti budu říkat? Jak chceš. Já? Tohle je taky zajímavý. Když mluvím nahlas, moje já jako by mě neslyšela. Divný, že ano? Co třeba štístko, navrhnu. To se mi líbí. Děkuju, Ougi. Odložím nakousnutou tyčinku a otevřu clonu kokpitu. Hvězdy už mi nepřipadají tak vzdálené. Dřív jsem je vnímal jako studené a nehybné věci. Samozřejmost. Teď mám pocit, že každá jedna skrývá nějaké tajemství. Já ti děkuju, štístko. Nikdo není z podstaty zlej. Lidi jen chybujou a dělají špatný rozhodnutí. Říkával děda, když vyplácel Magnokorpu daň za ochranu. Trapný, že jo? Měli jsme na stanici placenou ochranku, která se nakonec stala naší zkázou. Když mi bylo čerstvě 18, rozhodl se děda, že je čas udělat krok vpřed. Že musím vykročit vstříc realitě vesmíru, dospělosti a hlavně zodpovědnosti. Poslal mě proto s obálkou vujenů, abych uhradil další cyklus ochrany. Nebyl by to děda, aby mi nedal přednášku o tom, jak vystupovat a co dělat, jak se mám tvářit a jak projevovat úctu bezpečákům, díky kterým si tady můžeme v poklidu žít. A nebyl bych to já, abych nehledal nějakou zkratku. Nemyslel jsem to zle, jen jsem udělal chybu. Přesně tak. Podělil jsem se o svůj velký úkol s Natašou. A ta udělala špatné rozhodnutí a v nestřežený okamžik mě o obálku připravila. Děda nebyl hloupý. Za prvé, v obálce nebyly vujeny, ale prošlé kupóny se slevou do lázeňských kajut. A za druhé, znal bezpečáka Magnokorpu, kterému pravidelně nosil platby. Věděl, že kdybych mu obálku donesl, v nejhorším by mě propleskl. Nebyl zlý. Kdybych si býval obálku zkontroloval, všechno by bylo fajn. Jenže nebylo. Ne proto, že jsem došel až do kanceláří Magnokorpu a teprve tam zjistil, že žádnou obálku nemám. Ani proto, že jsem se bál, co s námi bude, protože jsem právě ztratil balík vujenu. Ne, děda mě v tom nenechal. Hned se mi omluvil, že to byl hloupý test, že to nemyslel zle, že vezmeme tu pravou obálku a vyřídíme to společně. Potom si zajdeme na čokovafle. Co ty na to? Řekl. Problém nastal, když se Nataša pokusila zamáznout svůj dluh Sangre y Espacio tím, že místo peněz donesla prošlé lázeňské kuponky. Zkontrolovala si, co nese, stejně dobře jako já. Když na ně uhodili, nenapadlo jí nic jiného, než říct, kde si myslí, že ty prachy jsou. Než jsme s dědou vyrazili, zavedla Nataša ty grázly rovnou k nám domů. Sektáři Sangre y Espacio k nám napochodovali, jako by jim naše buňka patřila. A pustili se do toho, co jim šlo nejlíp. Prolévat krev. Napřed zastřelili dědu. A když zjistili, že nemáme žádné úspory, ale právě jen obálku, tu pravou, kterou děda nosil skutečně každý cyklus osobně, s jednou platbou, rozzuřili se ještě víc. Z naší buňky nezbylo nic a jediné, co neskontrolovali, byla moje tajná skrýž za falešnou stěnou. Natašu odvlekli. Vzpomínám na to a obrazy v hlavě jsou jasné a celé se mi to vrací jako by nic. Přitom se potím a třesu. Koušu si vnitřní stěnu tváří, nechty drápu syntetickou kůži křesla a žádná bolest není tak velká, aby otupila bolest v mém srdci. Vysmrkám se do rukávu kombinézy a vytáhnu tyčinku. Cukr.
Klid. Vyšetřování bylo krátké. Je mi to líto, kluku, ale dokud neuhradíš pravidelnou platbu, nemůžu ti pomoct. Bylo to jediné, co mi Albert tehdy řekl. Bylo mi 18, když mě vykopli ze stanice a poslali na Mimas. Nedlouho potom jsem dostal tuhle zakázku. Přesně tak. Pracuju pro Magnocorp. Tohle všechno se mi honí hlavou ve chvíli, kdy civím do kosmu. Hvězdy tepou světlem a sem tam se ozve tlumené zadunění, když tahač v letu narazí na nějaký úlomek nebo zbytek asteroidu. Z ničeho nic se tahač otřese. Tohle nebyl úlomek. Palubní počítač hlásí, že jsme byli zasaženi. Plášť zůstal neporušen. Muselo jít o výstražnou ránu. Co to? Tentokrát se loď neroztřese, ale kokpit se rozsvítí jako vánoční stromeček. Počítač hlásí děsivě prosté. Systémy detekovaly zaměření. Zaměřili mě torpédy? Kdo? Proč? Co se to děje, štístko? Nikdo mi neodpovídá. Otevřu komunikační kanály transpondéru a čekám, jestli nedostanu nějakou zprávu. Netrvá dlouho a pípne mi žádost o přijetí informačního toku. Potvrdím volbu. Přes monitor problikne šum spojení. Raději vypnu kameru. Můj exteriér má tendenci některé lidi rozčilovat. Ale třeba to nebude tak zlé. Obraz se ustálí. Ve jménu Sangre y Espacio okamžitě vypněte motor a připravte se na nalodění. Spustí chlápek, co má na lebce vytetovanou velmi špatnou kopii měsíce. Nebo má prostě jen hlavu obouchanou jako kopačák. Je to zlé, hodně zlé. Tahač nedisponuje žádným systémem zbraní, protože se nepředpokládá, že by si někdo troufl na majetek Magnocorpu. Nejsem hrdina. Zatímco se kopačák chvástá a vykládá o tom, proč se pohybují po galaxii a proč kradou, využiju jeho monolog k jediné šanci zachránit si krk. Vypnu motor, popadnu pistoli a vyrazím. Kdyby mě náhodou objevili, skončím to raději sám. Nebo budu bojovat? Stejně jako tenkrát se i dnes schovám a budu se modlit, aby mě přehlédli. Na lodi mám tajnou skrýž. To byla první věc, kterou jsem si na tahači potají zřídil. Normálně tam schovávám proviant, ale myslím, že se tam ještě vmáčknu. Pluju blikajícími chodbami. Modrá se střídá s červenou a mechanický hlas odpočítává zbývající čas ke spojení lodí. Zahnu a zhoupnu se podél jednoho z madel. Sklouzne mi ruka. Rozplácnu se o podlahu a vnitřní plášť zaduní. Odlepím se, seberu poletující pistoli. Sakra, dělej, Yougi! Netrvá dlouho a ocitnu se u falešné stěny. Hlava mi třeští. Srdce buší. Funím jako po fotbalovém zápase. Neotvírej, Yougi! Kde jsi byl? Potřeboval jsem tě. Zaváhám a stěnu ještě neotevřu. Štístko jako by se zamyslel. Nebude se ti to líbit. Nejsem, kdo si myslíš. Na tohle vnitřní sebemrskačství bude dost času, až se schováme. Uklidni se. Tuším, na co naráží. Myslel jsem si, že když do svojí skrýše nainstaluju malé zrcátko, odradí mě to cpáce. Já i Štístko víme, že to zrcátko tam vevnitř pořád někde je. Víme to, protože on je já a já jsem on. Otevřu. Měl jsem Štístko poslechnout. Jenže co nadělám? Nejsem zlej a myslím, že jsem neudělal ani žádnou chybu. Jen jsem se prostě rozhodl a štěstina byla zrovna někde na tahu po staničních putikách. Polknu na sucho a přestože chci, zbraň se mi zvednout nepovede. Oválným průlezem skrýše poletuje mračno papírku od sladkostí a mezi nimi se s rukama zapřenýma o stěny hrbí plazmák. Tlamu tvoří 8 výdutí, které připomínají rozložením oči pavouka. Uši má špičaté a svěšené jako utahaný pes. Víc si prohlédnout nestihnu. Moji pozornost upoutá jeho lebka. Skalpem totiž prosvítá tmavě zelená tekutina, která se při sebemenším pohybu přelévá jako v plazmové lampě. Hej, klid, soukám ze sebe. Plazmák nereaguje. Temnýma očima pozoruje pistoli, která mi klouže spocenou levačkou. Co budu sakra dělat? Místo odpovědi se stanou hned 3 věci.
Nejprve se ozve výstražná siréna, která ohlásí připojení pirátské lodi. Vnitřní plášť se lehce rozvibruje. Vnímám to jako hutnou frekvenci vzduchu, protože stále ještě poletuju. Nakonec se plazmák zvedne. Narovná se a tím mě převýší o celý metr. A to nejsem žádný drobeček. Zakroutím hlavou. Polknu a pokynu mu. Nevím kam ani proč. Prostě jen tak pohodím rukou. Asi gesto, co jsem okoukal z fotbalu. Nevím. Bohužel máchám levačkou. To je ta, ve které stále ještě držím pistoli. Plazmákovi se okamžitě rozsvítí lebeční plazma. OK, tak umřu a co? Stejně jsem si to kolikrát přál a relativně nedávno právě zrovna z hlavy plazmáka. Tak jo, já můžu. Už smaž mě. Roztáhnu ruce jako ten trouba, co ještě pořád lidi věší do průlezů svých kokpitů. Asi pro štěstí. Zavřu oči. V hlavě mi duní skandování fanoušků. Ougy, ougy, ougy. Stojím v bráně a plazmák si staví míč na penaltový puntík. Jo, jsem magor. Právě se mě mimozemšťan chystá rozstavit na kompot a já si představuji rozhodující penaltu. Je to dobrý zápas. Ozve se v mojí hlavě Štístko. Co? Co? Jednou bych ho taky rád viděl. Pokračuje. Myslíš, že bys mě nechal? Otevřu oči. Čučím na plazmáka, kterému pulzuje hlava. Nechtěl jsem tě vylekat, řekne a hlava mu přitom světélkuje. Štístko? Tupoune, teď tě neslyší. Jsi to ty, Štístko? Ahoj, Ougy, probereme to, až vypadnou. Co ty na to? Zaváhám. Co když je to pas? Co když si nechce jenom povídat? Štístko nakloní hlavu na stranu. Risknu to. Vmáčknu se za ním do úkrytu. Snažím se tvářit znechuceně, ale ve skutečnosti se spíš bojím, co si myslí o mně. A snad poprvé v životě nemám strach umřít. To ty zčerpal kyslík, že jo? Přikývne. A dveře? Měl jsem hlad. Ukáže na mrak plovoucích obalů od čokolád. Nervózně se zasměju. Zachránil jsi mi život. Vzpomenu si na ten sen. Vstávej, vstávej, poplach. To já jsem tvým dlužníkem. Kdybys nezastavil u mého vraku a nešel ven, nepřežil bych už ve váku o moc déle. Potřeboval jsem kyslík. Maličkost. Protože celý život komunikuju stejně debilně, automaticky se uchýlím k jistotě. Počkej, až uvidíš ten gól. Vydá jen takový zvláštní zvuk a já vím, že se těší. Magor jeden. Vůbec mi nevadí, že z něj sálá taková zvláštní studená vlhkost. Jen tyčinky mi nemusel žrát všechny. Polije mě horko. Dojde mi, že slyšel všechno. Plazmák se ale nezlobí. Jen mi v děsivě dlouhých prstech podává v zeleném svitu vlastní lebky karamelku. Všechny ne. Díky, Štístko. Odložím pistoli mezi poletující obaly od čokoládiček, vložím si karamelku do pusy a chytnu Štístkou slizkou pracku. To zmákneme. Nebo taky ne. Ještě žvíkám karamelku, když se dveře našeho úkrytu otřesou. Kov duní a s každou další ranou, která dopadne, se víc a víc prohýbá. Couvnu. Kam jsem sakra odložil tu pistoli? Skřípot praskající slitiny. Dostali se dovnitř. Štístko na mě hledí, špičaté uši se mu kroutí. Co asi slyšel on? Oválný prostor, ve kterém se skrýváme, není příliš veliký a politující odpadky ho opticky ještě zmenšují. Nejprve úkryt rozpůlí světlo baterky a pak mezi nás vpadne tmavá silueta člověka. Ve tmě mu nevidím do obličeje, ale cítím jeho nakyslý pot, čpící proteinem. Nahrnu se zády na stěnu a zatajím dech. Šance, že by nás přehlédl, je mizivá. Jsem ti říkal, že ty papírky jsou čerství, křikne. Jackpot! Nejspíš jsem neuhlídal všechny obaly, jako bych jim nechal perníčkovou stopu. Strachy se roztřesu. Padou chytne Štístka za útlé zápěstí a smíkne jim ven. Ale nedokončím, protože mě něco zasáhne přímo na kořen nosu. Sílu úderu znásobí stěna za mnou. Před očima exploduje 1000 světel a bradu pokryjí bublinky lepkavé krve. V uších píská, přesto slyším, co se odehrává venku. Ani se nehněm, záku. Kolik myslíš, že za ně dostaneme, Hardy? Hlásili, že 2 mega. Sladký, co ten druhej? Nejspíš pilot, neškodnej buřt. Hardy? Jo, rozumím. Něco pleskne odlaň. Hlídej, Emzoše, jestli se mu rozsvítí řepa, sej mi ho.
Vole, nejsem včerejší. Neříkej mi tak. Chvíli se ještě štěkají, dají mi tak čas, abych se vzpamatoval. Nos vypouští bublinky krve a hlava třeští. Pokusím se odrazit od podlahy, ale něco se mi zaryje do dlaně. Pistole. Vyhrabu se z úkrytu. Kurva, Hardy, co je to za vorvaně? Řekne ten menší. Pan Kopačák, s brokovnicí v rukách. Jenže to už se držím nejbližšího madla a mířím na toho vyššího pistolí. Děláš si prdel? Zvedne obočí Hardy. Zahoď tu starožitnou píčovinu, než se naseru. Radši to udělej, řekne pan Kopačák a nepřestává mířit na Štístka. Jestli se fakt nasere, nic s ním neudělám. Ruka se třese. Pod nosem mě svědí krev. Rty mám vlhké a záda kombinézy promáčená potem. Místnost se začne plnit dalšími odpadky. V nose mě šimrá vůně čokolády. No tak, vyzve mě Hardy nataženou rukou. V druhé palici, kterou rozlouskl náš úkryt. Cítím se, jako bych byl dítě, které ukradlo lízátko a tím, že ho vrátí, mu bude odpuštěno. Pohlédnu na Štístka. Chci, aby mi poradil, jenže není jak. Jakmile se mu rozsvítí lebka, je konec. Patová situace. Napadne mě, že jsem neměl vylézat. Jenže to bych se zachoval stejně jako tenkrát. Nejsem zlý člověk, dědo. Natáhnu kohoutek starodávné pistole. Tím si získám pozornost pana Kopačáka. Poslední varování, hošo! Hardy zatne zuby a jeho obličej se skřiví vztekem. Klouby na topůrku magnetické palice zbělají. Zahoď tu pistoli! Nedokážu to. Nejsem hrdina jako kapitán Liverpoolu, který tým dovedl k zisku trofeje, když už je všichni zatracovali. Promiň mi to, Štístko, svěsím ruku. Hardy se usměje. Pan Kopačák na něj kývne. Skončí to! Prohrál jsem. Místnost ozáří zelená a oba gauneři zbělají. Naopak, Ougi, jsi hrdina. První se z šoku probere pan Kopačák, jenže než se stihne otočit, Štístkova děrovaná ústa vychrlí proud plazmy. Trup se pod náporem vařícího slizu rozteče do prostoru. Hrudník se roztrhne do doutnajících provazců masa a vnitřností. Kopačák splaskne. Hardy zařve a vrhne se na mě. Vystřelím, ale kulka jen neškodně cinkne o stěnu a s hvizdem se odrazí pryč. Palice opíše děsivý oblouk. Nikdy nedopadne. Hardy mě sebou do pekla nevezme. Další přesně mířený proud plazmy ho totiž připraví o paži. Hardy vřeští tak dlouho, dokud mu Štístko jediným trhnutím nezlomí vaz. Odstrčím se a zalezu zpět do úkrytu. Promiň mi to, nemohl jsem jinak. Když se konečně nadechnu, trochu se uklidním. Přesto mám co dělat, abych se nepozvracel. Hugi, jsi v pořádku? Jo, snad jo. Zase si mi zachránil život. Cože? Kdybys neodlákal toho s puškou, nikdy bych nestihl zářát tělo na bojovou teplotu. Jasně, ale vyřídil jsi je ty? Za Štístkem ještě stále plavou kusy pana Kopačáka. Odvrátím se. To, že si odvedl pozornost, bylo jako střela z 25 metrů. Zvednu hlavu. A přitom bych se potřeboval naučit střílet. Hej. V ruce stále ještě křečovitě svírám pistoli. Štístko nakloní hlavu ke straně. Teď ještě ne. Nech mě projít jejich loď. Dobře. Připravil bys mezi tím ten zápas? Ougi.